Ahojte přátelé, kamarádi, vás vítám u nového videa. Dneska tady máme pondělí, já jsem si říkala, že to video tak nějak spojím a chtěla jsem vám ukázat i ty věci, co jsem koupila v tom Actionu, a to jsou ty uklízecí prostředky, nevím, jestli to vidíte, tady od značky The Pink Stuff. Chtěla jsem vám ukázat, jak uklízí a tak. Není to žádná spolupráce nebo něco takového. Ale to jsem si včera normálně koupila, protože jak už ví, co mě pozorujete další dobu, tak víte, že chodím uklízet a tak. A střídám, zkouším ty značky různé a tak. A tohle značku jsem viděla všude na Instagramu, jak s tím každý uklízí. A tak jsem si říkala, dobře, vyzkouším ji. A už můžu říct, že jsem ji vyzkoušela další dobu, protože už to mám vypotřebované všechno, takže něco přes měsíc určitě že zkouším a jsem s tím úplně spokojená. Na to, kolik to teda stojí, stojí to 60 do těch 60-65 korun v Actionu. Pozor, když kupujete už tuto značku vtedy, tak tam můžete všechno od 110 nahoru, což to mají trošku drahší teda. Takže si vždycky zjedu toho Actionu a koupím to v Actionu. Teďka tady mám čistič na okna, já vám to tady budu tak dávat, už jsem s tím zkoušela i umýt okna, umělo to hezky, protože já normálně miju okna tady s tímhle skerchrem, kterého jsem si nedávno koupila, s tím jsem úplně nadmíru spokojena, ale strašně mě zajímalo, jak se budou mít s tímhle okna. A miju se s tím tež super, takže tohle vám určitě doporučuju, takže do 60 korun to nějak stojí. Pak tady mám na koupelny, paráda, odzkoušené, toto už je moje druhá lahev toho. A je to super, akorát tu vůni, mi třeba upřímně více voní sanitol, když to všechno umiju tím sanitolem, je to takové jakoby pro mě více vydesinfikované a tak. Tohle je prý ekologičtější, jak jsem pročítala ta značka, že to není tak dráždivé a podobně, ale tu vůni má takovou sladší, pro mě třeba osobně více voní ten sanitol, ale zase se s tím dobře dělá a dá se na to zvyknout, je to teď jakože vůně čistoty, ale. No, pak tady tak na všechno, prostě takový univerzální čistič, paráda na takový prostě povrch, jak máte stůl, třeba ledničku, linku, nebo já nevím, prostě políčky a tak, takže s tím miju všechno tak normálně. Voní to všechno stejně úplně, pak teďka nově jsem koupila tady na záchod, to jsem ještě neměla, tak to chci vyzkoušet a nově jsem vlastně taky ještě koupila tady tuhle stůl. Čistící pastu, ona je na takové olejové bázi a s tím jsem zkoušela vyčistit troubu a ty brďo, povím vám, jakože za ty peníze, za 60 korun, že to tady takové pobrané, za 60 korun úplně krása. A ještě když k tomu použijete tady tuhle hubičku, to vám moc nechci ukazovat, protože tu mám doma, tu, kterou používám na úklidy a tak mám v autě, ale teď si tam nechci jít, takže tuhle hubičku. Je to něco jakoby, jak jsou ty hubičky Scrub Daddy, že prostě když je namočíte, ona je normálně teď tvrdá hodně. Když namočíte do teplé vody, tak úplně změkne a je fajná. Když je ve studené vodě, tak je prostě taková tvrdší, že se s ní prostě, že s ní můžete ty plochy, můžete s tím kterékoliv plochy, já jsem s tím čistila tu troubu, jak vevnitř, tak sklo, nic. Je to něco na způsob trošku drátěnky, bych řekla, ale nic to nepodře a mám to odzkoušené tady na těch různých povrchách, nebo normálně třeba, když čistíte vanu, tak je to prostě fajn. Tohle to určitě doporučuju, kupovala jsem to v Actionu. Tam to stojí 30 korun. Ten Scrub Daddy je o něco dražší, ale myslím si, že to bude na stejný princip. Ale pokud ne, tak mě opravte, když tak mi to napište. A pak bych vyzkoušela i to. Já vždycky zkouším tu levnější alternativu první a pak když tak jdu k té dražší. Takže to jsou takový moji pomocníci, s kterými teď ráda uklízím. A dobře se mi s tím uklízí. Protože jsem se nechala zlákat reklamou na Instagramu, jak to tam na mě všude skakalo, jak všichni čistili s tím a na všechno to používali. Ono jsou pak ještě na vytírání a pak ještě nějaké sačky do záchodu a je toho fakt hodně od té značky, ale to tam všechno nebylo, takže jsem pobrala jenom to, co tam bylo, ale tohle je za mě úplně
paráda, třeba když čistíte vanu a máte tam takové ty usazeniny třeba, tak vezmete z toho tu žínku dohromady, vyčistíte pořádně krásně, úplně luxus. Jako jsem viděla, že s tím čistila i disky od kola, že to krásně pustilo, ale úplně nevím, jestli bych to, ty disky možná, to nevím, to, ať to někdo nahoru nepodře, tak kdybyste to čistili, jo, to bych možná, nevím, vyzkoušejte, uvidíte, no. Já tady mám dvířka, jakože jsou tež takové celkem zanesené, ale není to nic úplně drastického, ale schválně to chci vyzkoušet a tady tak okolo. Takže vypadá to, že to tady z vrchu tu špínu fakt všechno pustilo. Jakože na přípravek fakt za 60 korun super. Tak já jsem sundala ještě sklo, položila si ho tady. A ještě to umiju i tady z té vnitřní strany. A je to jako nové. Tak já jsem vytáhla z trouby ještě rošt. Už je tež celkem dost zanesený. A to zkusit teda umít, jestli to pustí, tež tak jak ukazovali, že to vyčistí. Že bych řekla, že tu trubu to fakt vyčistilo, tady by to ještě steklo, takže bych řekla, že tu trubu to vyčistilo fakt hezky. Pokud vidíte tady takové ty odrazy, fleky, tak to vůbec nevím, co to je a to mi z toho prostě nejde pustit, to nevím. No, ale jinak vevnitř se mi celou vyčistila, tady spodek jsem tež celý vyčistila, i ten rošt. To pustilo hezky, ale to jenom díky té houbičky žluté. Samozřejmě jsou tady místa, které už mi prostě nešly. Musela bych tomu asi věnovat úplně hodně síly, ale jako takhle jsem spokojená. To bych řekla, že to fakt vyčistilo hezky. No a to možná nějakým kartáčkem to pak někdy dodrhnu, no. Ale super. Super pasta. Normálně okna mi tady kerchem, který jsem si nedávno koupila. Jsem s tím úplně naprosto nadmíru spokojená. V tom je vlastně zředěný přípravek kercher plus voda. V tom je vlastně zředěný přípravek kercher plus voda, ale umiju to tak klasicky. A teďka to chci zkusit ještě doleštit tím, jaké to je, protože strašně nedoskouším ty nové věci. A tady tenhle jsem přípravek od The Pink jsem ještě na okno neměla. Jak jsem říkala předtím v předešlém videu, kdo přemýšlíte nad tím kerchrem, tak určitě nepřemýšlejte a doporučuji úplně na 100%, protože se s ním pak skvěle myjí okna nebo třeba sprchový kor, když si prostě namydlíte, tam není určené, že musíte mít do toho ten přípravek kercher. Tam si můžete smíchat, co chcete, ale prostě jde jenom tady o to stáhnutí, ta guma, jako jsem tam, teď to zrovna neudělalo, ale jsem tam to udělala takové trošičku čmouhy, spíš takové jakoby risky, které prostě vezmete a jenom přeleštíte a je to úplně krásně vyleštěné. Takže doporučuji, ale já teďka teda vemu a ještě použiju toto. Řekla bych teda, že to umylo hezky, nikdy žádné čmouhy a dobře se s tím dělal. Takže fajn. Já si jdu ještě pustit tady do toho střešního okna, protože ať to sice moc asi úplně nejde vidět, ale je to takové zaprasené. Ještě jak zaprší do toho, tak to jsou takové fleky a prostě se mi to pak nelíbí ten výhled. Ono asi moc nešlo vidět, jak jsem to natáčela, ale je to 101 ten pohled z toho okna a fakt to čistí moc hezky.
jsem přišla ještě do auta ukázat, co vlastně sebou vozím vždycky na ten úklid. Tady mám takhle věci, prostě to mám po ruce, to si vždycky dám do košíku většího, takže vím, na kterou domácnost potřebuju, jaký kartáč a tak, tady tohle je třeba na čištění odpadu, toto koupíte vtedy za 30 korun. A vytáhne vám to prostě z dřezu, nebo já nevím, v koupelně z vany a tak plno vlasu. A je to super věc. A pak tady mám kartáče, stěrku, ale tu stěrku už vlastně moc nepoužívám. Teď používám už jenom ten kercher, pak tady nějaké nové houpičky. Tady tyhle z těch hadry ty musím doporučit všem, protože ty jsou úžasné. Už jsem je několikrát doporučovala. Jsou z Actionu, jedna stojí myslím, že 15 nebo 16 korun. Já jich mám asi 50 těchto hader, ale teď jsem je zrovna dávala všechny prát, ať na vývářku, ať to mám čisté zase na další úklidy, takže tu mám teďka jenom jednu. A pak taková klasika, tady tohle stojí na jednorazové použití, to většinou používám na záchod a tak, ať to můžu rovnou vyhodit. No, takže to k tomuhle košíčku. No, tady tohle jsem si dovezla z Chorvatska, z Lidlu. A nádherně to voní, teď jsem to našla i u nás v Lidlu. A za pár korun, hodně muziky bych řekla. Tak a pak tady mám košík, který vlastně vozím ty uklidy a tam mám přípravky. Papuče, ty prostě musím se všude tahat. Já prostě dávám ráda, když jinde chodím na bosou, v zimě to mám ponožky, ale teď přes let papuče. Savo to používám tam minimálně, tak minimálně, ale mám ho tu. A potom tady ten Ajax, ten mám ráda na kuchyně, protože tak čistě voní. A tak jakoby kuchyňsky bych řekla, no nevím, jestli si to dokážete představit, co myslím tím kuchyňsky, ale voní hezky. Tak tady Sidoluxy, ale Sidoluxy jsem teďka vlastně nahradila tady tímhle s tím, takže ty moc úplně nepoužívám. No, to je na koupelnu, takže koupila toto. Teď písek, to na vany, ale teď to nahradím tím pískem od toho Pink, s čím budu čistit vany. Jak jsem říkala, vytírala jsem, teď tady to mám ještě teď z Chorvatska, jinak vytírám těma Sidoluxema, ten mám jeden tady. Tenhle ten jsem si přivezla z Polska, to je takový, bych řekla, olejový, spíš na parkety a dřevěné podlahy a tak. Na plovouce dělá celkem, bych řekla, fleky, jinak miluji tenhle ten Sidolux růžový a ještě modrý. No a tak i když vytírám, tak jsem tam udělám to, že tam dám trošičku na vyvaže, ale fakt jenom úplně trošičku, ani úplně malinko, ono to krásně provoní všechno, takže toto dělám ráda, nebo když pak zakončuji uklid, tak tady tohle s tou vůní, to je jako stříkma, tohle to nádherně voní, nádherně, úplně, no prostě jak ten Lenor, ale jediná chyba je, že ono moc dlouho ve vzduchu nevydrží. No a pak tady mám od Kerchru vlastně na ty okna ten přípravek, takže to takhle budu střídat s tam tím a jinak klasika Sanitol, to je takový ten univerzální čistič. Mám ráda vůni toho grapefruitu, protože to není takové kancelářské, je to takové, no není to prostě tak kancelářské a tak od všeho něco. Toto dnes to bylo hrozné, to bych možná ještě tam mám, ale určitě bych to spíš koupil nějaké Pronto nebo tak, ale tímhle s tím ani moc nečistím, ale to Pronto si pokoupím, tohle z toho ani nevím, odkud to mám, jestli z Lidlu, no ale bylo to hrozné. Tak tady tenhle ten přípravek, no je tu toho dost, ale teďka budu nejvíce stejně používat tady ten Pink a klasika Sanitol. A úplně v poslední řadě jsem vám chtěla ukázat tady tenhle ten skládací kyblík, který taky koupíte v Actionu a koupíte ho tam za 99 korun a je úplně parádní, protože se všude vleze, nikdy nezávazí. A já jsem říkala, že ho budu vozit i na kempování, jak pojedeme a třeba tam chodíte mít na dobí a tak, takže je to takové fajn. Nezabírá to místo a je to rychle složitelné. Takže tak dnešnímu videu všechno, jsem si říkala, že z toho nakonec udělám. Chtěla jsem pro ní původně vlog, ale do vlogu to je strašně moc dlouhé, takže to bude takové samostatné uklízecí moje tipy, s čím ráda uklízím, co mám ráda na uklid a tak. Taky vám můžu ještě ukázat vysavač, takový můj, já tomu říkám příruční smeták,
který máme asi druhým rokem. Jo, druhým rokem od Electroluxu za super peníze. Myslím, že no, normálně stojí 3600, stál teda, teď už asi bude levnější, jo. 3600, ale my jsme ho měli s nějakou předním vánoční akcí a lednovým vyprodejem a tak dohromady všechno za 1500, takže vám ho jdu ukázat. A je to tady tenhle ten Electrolux, no, a jsem fakt spokojená. Já vždycky ho jenom tak prostě postavím, nabiju, dá se vlastně obdělat, dá se tu udělat i ta čas, takže s tím třeba vždycky povysávám auto, nebo tak, když co je potřeba, tady vlastně má na vyprázdnění. Tam paráda. Takže to je taky jedna z věcí, kterou doporučuju. Takže vám všem moc děkuju za zhlédnutí. Pokud se vám tohle video líbilo, tak strašně budu ráda, když mi tady na něho dáte like, nebo napíšete nějaký komentář, ať vím, ať máme zase nějakou zpětnou vazbu. Jinak tohle z toho mě tady nahoní kočky. Jinak tady toto jsou videa, které mě strašně baví točit, protože já mám strašně ráda takovou tu drogerii a i kosmetiku a všechno, ale nevím, jestli to tady na tomhle našem kanálu vůbec bude někoho zajímat. Takže vůbec zajímat, takže toto je spíš taková zkouška. Takže děkuju za zhlédnutí, jestli jste to zhlédli až sem. Doufám, že jsem někomu dala nějaký tip, radu nebo něco. Mějte se krásně a uvidíme se u příště už zase u nějakého vlogu. Já se zdám. Ahoj!